Ono to vůbec není legrace dělat spolu rozhovor, když se známe. Já jsem zjistil, že mnohem lépe se mi dělá ještě povídání s lidmi, když se s nimi třeba i znám, ale ještě jsme spolu třeba nikdy nic nevymýšleli. My jsme spolu už i něco vymýšleli. A tak jsem furt hledal kudy na to, jak se zeptám na nudu v Brně, jak se zeptám na spolupráci se Zdeňkem Svěrákem, jak se zeptám na tvé vnímání role ve filmu Lidice. To jsou všechno takové jako silné a poměrně jasně charakterově vymezené osobnosti. A pak jsem se dočetl v rozhovoru, starém rozhovoru na stránkách České televize k filmu Nuda v Brně, kde jsi řekl, že když jsi jako malý kluk dostal vláčky, tak si 15 minut, to nevím, jestli nebyla nadsázka, stál jako opařený a třásl ses. Jo, to se stalo. To se stalo. Řekni víc, to je... Myslím si, že nakonec jsem tu historku poopravil sám sobě, že jsem si to pamatoval blbě. A teď si to pamatuju tak, jak si člověk už vymýšlí tu svoji historii, jako s dobrým úmyslem, že se snaží dopátrat, jak se to opravdu stalo, tak nejspíš to bylo tak, že jsem dostal autíčko, takový to autíčko, který se dal řídit. Jako malý chlapeček si do toho sedne a řídí a šlape tam. A já jsem úplně miloval Krtečka, všechny díly Krtečka. A ten měl krásné šlapací autíčko. Ten no, měl autíčko na klíček. Úplně jsem to zbožňoval. A když jsem dostal autíčko, a já jsem vlastně pochopil v tu chvíli, že se stávám Krtečkem a že jsem majitelem a toho autíčka. A to mě uvedlo údajně do takového šoku. Já si myslím, že jsem si dokonce jako, teda moje tělo spíš si vzpomnělo na ten zvuk a ten mohl vypadat asi takhle. Jo. Jako takový ten sirénní zvuk toho dítěte, který nejdřív ti přijde vtipný jako rodiči. A po 20 minutách. Po nějaký době, když už to trvá minuty a to dítě furt je v takovým nějakým třesu a dělá tenhle zvuk. A furt se dívá na to autíčko, tak si říkáš, jestli se nestalo něco vážného. Ale byla to radost. Takhle to popisujou rodiče, ho? Jo. Já si to nepamatuju jenom interpretovaně. Jo. Ale byla to čirá radost. To byla čirá radost. Takže nebyl to žádný neschopnost prožít radost. Naopak, intenzivní prožitek obrovské radosti. Obrovská radost, úplně neunesitelná radost. Skoro, takřka. Uchoval jsi z toho něco do současnosti? Umíš si zažít radost, když přijde jako fakt řechta se splná hrdla? No, jako taky, ale moje přání je, že bych to mohl pustit mnohem víc. Tak to cítím. Jako. Uh-huh. Že tam jsem se dotkl nějaký kapacity svojí, jak si můžu užít ten proud radosti a vnímám, že jsem v životě trošku pod tou kapacitou, že bych se mohl ještě... To je moje přání. Jako spíš. Tam někde, co popisuješ teď, si já osobně myslím, a teď jsem zvědavý, nakolik se pletu, že tam někde je i jakoby zdroj herectví. Že člověk musí něco najít, si myslím, já nejsem herec, já se dohaduji a teď jsem právě zvědav, co se od tebe dozvím, že herec si myslím v sobě jakoby musí najít něco, co je jako podobné s tou postavou a to v sobě rozehrát. Je to tak? A nebo to je takové to klasické, že jenom si řekneš, ta postava je taková, tak budu, jakou bych byl ta postava a je to. Mně se hodně proměnil pohled na herectví. Když jsem začínal a přál jsem si být hercem v těch 14, tak já jsem to získal tu jistotu, že to budu umět a že to chci na základě filmu Rain Man, který jsem viděl. A Dustin Hoffman tam hraje autistu. A hrál ho pro mě tak přesvědčivě, tak dokonale, že jsem si říkal, to je úplně famózní, že člověk opravdu může v nějakém povolání se věnovat tomu, že se převtěluje do jiný, úplně jiného člověka. A to je převtěluje, to je právě. No, převtěluje, jako přetransformovává nějak. V tu chvíli jsem nevěděl moc, jak se to dělá, jak to ti herci dělají, jenom jsem si na to začal hrát v dětských hrách a zjišťoval jsem, že by mi to šlo asi, že jako když jsem si tak sám pro sebe předstíral, že jsem někým jiným, než jsem byl tehdy, tak jsem jako vyhodnocoval vnitřně, že mně přijde, že to jako má, no, že by to mohlo být uvěřitelný. Takhle jsem to jako zkoumal tehdy. No. A teď se na to dívám ještě úplně jinak. Teď se na to dívám tak, že zažil jsem právě s tou rolí Karla Čapka takovou jako až nějakou metafyzickou, nějaký metafyzický setkání s nějakým člověkem, který žil. A tam už mám pocit, že hrajou roli ještě další věci, než jenom to, že si člověk řekne, tak já si budu takhle hrát na to, že jsem Karel Čapek. Najednou se dějou ještě nějaký zajímavý jiný věci, který člověk nemá úplně pod kontrolou. A to mě na tom začalo ještě víc bavit, protože tam jsem si říkal, že toto
toto se blíží tomu, jak jsem si to tehdy představoval. Mm-hmm. Aniž jsem tušil tehdy, že to tak vůbec může být. Jak? Právě s Dustinem Hoffmanem, kterého si zmínil, se traduje otřepaná herecká historka, kec, že měl někde hrát snad bezdomovce, a takže najednou se mu nemohli dovolat, nikde ho nemohli sehnat, on přišel na natáčení špinavý, smradlavý, a že údajně, nebo já jsem to slyšel tak, že Sir Lawrence Olivier k němu přišel a říkal, co to se s váma děje, máte životní krizi, a on říkal, ne, já hraju bezdomovce, tak jsem mezi nimi, abych to nacítil, a on mu prý odpověděl, a nestačí to jenom zahrát? Ano, to se traduje. K tomu mířím, zda to tak právě může být to herecké pojetí, že opravdu to člověk jenom zahraje, anebo jestli to opravdu hledá určitě v sobě. Může. Já jsem zase na tuhletu tradiční historku s Dustinem, kterou jsem taky slyšel odpověď Daniel Day-Lewise, který je pro mě vrcholným umělcem tady tohle transformačního herectví. On to dovedl pro mě zatím nejdál, jak jsem kdy četl, když to někdo zažíval. A ona to řekl, že to jsou dva úplně rozdílný přístupy. A že tomu rozumí, ty poznámce Lawrence Oliviera, ale že Lawrence Olivier vlastně nevěděl, o čem mluví, když tomu Dustinovi, když se nad něj tak trošku povýšil, že jako vlastně stačí, nemusí se tolik namáhat. On vlastně se ochodil o ten zážitek. Ten Lawrence. Ano, no? Rozumím. Ten Dustin ne. Ten si to prožil. Ten to prožil. A pro mě se to někde, mně se někde moc líbí to, že součástí toho mého povolání může být ten zážitek jako takovej. Jo? To znamená, že pak už, a to se mi právě stalo s tím Čapkem, s tou rolí Čapka, kde jsem zjistil, že o ten zážitek to je mnohem víc, než o to, jak se ta role nakonec povede, jak bude vypadat film, to všechno. To nemám moc pod kontrolou. Mám pod kontrolou to, jak se já můžu a jsem schopen a ochoten a chci se ponořit někam do světa někoho, kdo žil a kolik jsem tomu schopen věnovat času a úsilí a myšlenek a všeho, tak to je něco, co mě na tom nesmírně baví, protože to je to, že primárně jde o zážitek, nikoliv o ten výsledek. A to tam jsem mi někde přehodnotil a tak jako přeměnil ten vztah k tomu herectví jako takovým. Já k Čapkovi rozhodně chci dojít, ale ještě předtím je pro mě důležité se zeptat. Já jsem tě poprvé viděl v Nudě v Brně. Pichlík se jmenuje. Standa Pichlík. Krásný jméno. Tak já jsem si o tobě zpočátku myslel, že jsi je retardovaný. A tak jsem říkal, ten Morávek, to je bourák, že fakt jako šel do toho, našel toho kluka někde prostě v tom ústavu a dal mu ještě i takovou šanci to krásně zahrát. A to je ono. To právě už tehdy si měl to transformační herectví, že ses fakt jako proměnil v toho Standu Pichlíka. Tehdy jsem to vůbec takhle nevnímal, ale je pravda, že jsem měl předobraz té role a to je opravdu Josef Voigt se jmenuje, ten člověk existuje a on je předobrazem tady té postavy a já jsem ho potkal úplnou náhodou a jakmile jsem ho potkal, protože to bylo před natáčením toho filmu zhruba třeba pár měsíců do natáčení a já jsem furt úplně nevěděl, jak to mám hrát. A když jsem najednou viděl tohohle kluka, tak jsem věděl, že to je on. Včetně toho, jak mluví, jak se chová, jaký odpovědi volí, jak se pohybuje. Tak to jsem, já jsem ho vědomě začal napodobovat. To je ono, začal jsem ho napodobovat, nebo se začal snažit být jím, jakoby? Oboje, já jsem se snažil být jím a tím pádem ho napodobovat, ale tehdy jsem vůbec ještě netušil o té konstelaci, jak se tomu říká, že vlastně existuje skutečně to, že člověk zažívá nějakým způsobem vnitřně stavy, pocity někoho jiného. A to dokonce i mrtvýho. Tak to už je ten Čapek. Když jsem viděl Čapka a pouštěl jsem si ho fakt, já jsem se bál toho filmu. Já jsem si říkal, hovory z TGM na film, jejdamane, tolik mám rád hovory z TGM, vážím si nesmírně Masaryka, mám strašně rád Čapka. Já a mám rád tebe, tak jsem říkal, to bude blbý a on tam, Jan nebude, jako určitě to tam nebude jak sedět. A já jsem byl úplně štajf. Ty držení těla, všechno. Já jsem neviděl tebe, já jsem tě v tom filmu neviděl, já jsem v tom filmu viděl Čapka. Takže já jsem si po 5 minutách hrozně oddechl, řekl jsem si, je, to je prýma, že to není blbý. A pak už mě to zbaštilo, sežralo a už jsem byl v tom filmu. A už jsem tam neviděl prostě Hubu, neviděl jsem tam Budaře, viděl jsem tam prostě Masaryka s Čapkem. Takže teď prosím tě vyprávěj, jak se stal Čapkem? To bylo fantastický, mě to jako změnilo pohled na to herectví, jak říkám, v tom smyslu, že jsem zažil zážitek, který jsem do té doby nezažil. A přitom jsem asi i mohl, jenom jsem o něm nevěděl, že se můžu pustit tak daleko, nebo tak důsledně do toho. Takže já jsem vědomě studoval úplně všechno o Čapkovi, úplně všechno, co on napsal,
četl jsem veškerou jeho korespondenci. To znamená, že najednou se stane, že člověku zní v hlavě jeho hlas, protože dopis, psané slovo je vlastně mluvené slovo. Ano. Takže najednou úplně, jako když člověk vymění svůj vnitřní dialog za slova, slovosledy, myšlenky někoho jiného, v tak značný míře, že mu to naplní, jako, že se prostě to doslova vymění, jo? Tak už tato věc začala tak jako zvláštně fungovat. Koupil jsem si kalamář a pero, začal jsem psát výhradně pravou rukou. A k tomu ještě teda jako výhradně pravou rukou, ty jsi levák? Výhradně pravou rukou, já jsem levák, no. Aha. No a to je taky zajímavý, protože to je taky konstelace těla, jo. A to je jako obtížné najednou začít psát. Je to jako když se dítě učí, takže nejdřív píšeš pomalu, pěkně kroužíš, vešku se koušíš do jazyka, že jo, a pak už jako zkušení. No a teďka já, můj rukopis pravou rukou se mi líbí mnohem víc než mojí levou. A to asi proto, že jsem tam ještě furt pečlivý, jako až tak jako takový mladý student, který se teprve osvojuje to písmo. Ano, no. Ano. Ale to jsem taky, začal jsem psát jenom pravou rukou. Úplně jsem, nějakou dobu jsem byl úplně offline, takže jsem prostě jenom se tak potuloval, pokuřoval, hulčičku si koupil, na hrob k němu zašel, ještě ho i poprosil, ať mě na té cestě doprovází. Takže jsem to celý pojal tak i trochu rituálně, s velkou úctou k němu a s velkou láskou k němu. Takže já jsem zažíval jsem třeba to, že jsem se z několika zdrojů dozvídal o jeho smrti, jak umřel. To znamená, jeho sestra Helena popsala, jak u toho byla. Olga Šajnflugová taky, jeho bratr. Jo? A teď z různých zdrojů se to člověk dočítá a já jsem pokaždý řval tak, že jsem to nemohl zastavit. Já jsem, mě to úplně drásalo to, jako kdybych si někde já jako Honza Budař uvědomoval, jak škoda to bylo, že umřel takový člověk. A zároveň, že jako kdybych si, jako by Karel Čapek to uvědomoval to stejný. To bylo nepopsatelné. A v tom jsem trávil celý dny a týdny a měsíce vlastně skoro. Takže to bylo něco, co jsem si dal a já jsem pořád nad tím přemýšlel, že člověk o tom čte, že ty hollywoodští herci to takhle dávají a tak a vždycky se tak vymlouváme my čeští herci, no když oni na to mají čas. A já jsem si pak říkal, no ale já si na to můžu udělat čas. Víte, to je přece pro mě, to já si můžu zažít. Tak to jsem si dal doslova. A úplně jsem se do toho pustil. A vůbec jsem nevěděl, kam mě ta řeka vnese to. A vynesla mě až právě, vlastně jsem 14 dní nebo ještě možná díl před tím filmem byl úplně offline. Učil jsem se tu roli, zároveň jsem pořád pokračoval v té četbě a nasávání toho Karla. A pak ještě, když jsme se s Martinem Hubou sešli na místě, kde oni opravdu chodili, tak pro mě to někdy něco je, že ty srdce toho Karla Čapka a Masaryka byly zhruba ve stejných výškách, jako ty naše tam chodili. Jo? A já mám někde pocit, že prostě srdce jsou takový jako antény zvláštní, vesmírný doslova, který umějí to jiné srdce cítit i do minulosti, i do budoucnosti. Já se na to takhle dívám. Takže když jsme se tam prostě pohybovali, tak ono se nám to začalo dít všem. Při tom filmu se děli doslova zázraky. My jsme chtěli, aby ve scénáři bylo začne pršet a začalo pršet. Pak bylo ve scénáři za dvě stránky dál, je po dešti, přestalo pršet. A my jsme skoro kontinuálně točili to, co se dělo. Jak jste se oslovovali mimo záběry? Říkali jste si pořád, jako Karle a pane prezidente? Občas jo. Fakt? Kuba Červenka, režisér, mě oslovoval, Karle, že mně se to líbilo. A já jsem se normálně jako rozčiloval, jako Karel Čapek. Jako mimo záběry? Mimo záběry, já jsem... jako v smyslu, co to je k jídlu, toto jistné? Já jsem se rozčiloval nad kvalitou textu. Jo, toto bych nikdy neřekl. Ano. Toto bych já nikdy neřekl. Já jsem se rozčiloval nad tím, že jako preciznost a pečlivost v textu a v tom, jak se slova skládají, že je to prostě úplně zásadní, že když my je máme říkat, že to je vlastně psaný text, je mluvený text, že prostě každá tečka, pomlčka, čárka, předložka, všechno hraje roli. No, tak jsem byl schopen jako strašně asi iritovat ty dramaturgyni Zuzanu a i toho Pavla. Ježiš, zas má nějaký nápad, prosím vás. Takhle myslíš? Jako? Já myslím, že tak trošku to občas mohlo být. No? Verdi, když skládal třeba pro sbor a symfonický orchestr, tak si dával záležet na tom, aby i psal jednotlivé melodie v takových polohách, aby se dobře zpívaly.
na rozdíl od mnoha autorů, kteří byli nemilosrdní a prostě dneska se nad tím ti zpěváci fakt trápí, aby tam dostali zrovna ten interval v této poloze a podobně, tak možná jestli takhle podobně nevnímáš i ten text, že má být tak, aby člověku seděl v souladu s tou postavou. Já jsem vyloženě lpěl na tom, tak jako pedantsky, protože tam jsem pochopil, že třeba jedna z vlastností Karlova určitě byla určitá pedantskost, pečlivost, přepečlivost taková. A to hlavně v textu. Mm-hmm. Jo? A tam jsem jako nedokázal vůbec slevit z toho vnitřně. Mě to v tu chvíli úplně... No prostě jsem byl velmi bojovný až. Mm-hmm. Normálně jsem nehleděl na to, co si o mě někdo myslí a bojoval jsem za lepší formu. Jaký byl Čapek? Jaký se ti zjevil Čapek? On je pořád tak jako nedotknutelně opěvovaný a teď mě úplně jako vlastně tak potěšilo, že jsi řekl, že tam on byl asi pěkný hnídopich. Jo, byl, tak byl. Co to určitě bylo za chlapa? Potkali jste se, tak pro mě byl naprosto fascinující. Já jsem se do něj zamiloval, doslova. Úplně jsem se zamiloval do toho člověka, jako do charakteru, nebo i do všeho, co on byl. On pro mě byl velmi hravý. Myslím si, že byl nesmírně hravý. Zároveň byl obrovsky uzavřený, takovej až jako asi i přes ten svůj handicap v těle, který měl, takže celoživotně přemáhal takový pocit ze sebe, že je trošku invalida. Jo? A zároveň byl intelektuálně nesmírně okouzlující, si myslím. Byl skvělý diskutér, nepochybně. Byl a neustále pracoval. No, ale tím pádem já to překlopím, takže to byl workoholik. Myslím si, že to byl workoholik. Měl trochu mindrák, protože měl pocit, že byl prostě... Byl to silný kuřák, jo. Měl trochu mindrák ze svého handicapu, který ale nediskutoval moc. Hnídopich teda? Jakože pečlivec, pedant, ano. Víš, abychom proti těm absolutním kladům postavili teda i to, čím mohl rozčilovat svý okolí, aby byl živý. Tím určitě rozčiloval. Do vztahu s tou Olgou a asi s jinýma ženama, hodně to měl, myslím, přes platonickou takovou dopisovou formu. Jsem nedostupný, jsem intelektuál. A k takovému tomu fyzickému, každodennímu soužití se ženou se dopracoval vlastně až na sklonku života a myslím, že trochu litoval. A už se nemohu vzít zpátky. No. Jak se ti prolíná ve tvém osobním životě dopad tvých rolí? Protože samozřejmě člověk, jak jsem říkal já, že jsem tě první považoval opravdu za retarda, když jsem tedy viděl Nudu v Brně, dělo se ti, že tě lidi na ulicích, je, dobrý den, my jsme vás viděli ve filmu a chovali se k tobě tak nějak moc blahoskloně a ty jsi říkal, a je. Já si myslím, že to je přirozená, něco jak šaty dělají člověka, říkám. To znamená, že když vidíme kominíka, který přijde do parlamentu a sedne si tam na premiérský křeslo tak, a měl by proslov, tak je to trochu jiná forma, než když tam je člověk ve obleku s rouškou. Jo, představu, převlíkám si různý politiky do kominíckýho a podobně. Tak jo, nebo třeba jako zedník, že by tam přišel a prezident by měl svůj novoroční projev a vypadal by jako zedník, tak... Furt úplně všechno je na svém místě. Mnohdy trochu blíž, ale pořád v mé optice. Nic proti zedníkům. Dobrý zedník, díky bože za něj. Prosím, dobrý zedníci. Ať jsou. Takže s těma rolema je to podobný. Člověk mě vidí v nějaký roli a automaticky si myslí, že takový jsem. To je takový jako podle mě přirozený, a já se z toho nevylučuju, přirozený jakýsi... jak to nazvat, taková inklinace vnitřní k tomu, že takhle se díváme na lidi přes šaty a u herců přes role. Já pak někdy zažívám to, že ty, podle toho já poznám, který asi třeba filmy se k ním dostali, jo? Ano. A který ne. No, tak tomu. Protože ty máš dost rolí, ve kterých hraješ takový... No jako nejsou úplně jako bezva chlapíci. Checkmate Man, to jako nebyl úplně jako vyloženě hrdina první ligy, kde bych si přál být jako on. A tak právě, jestli tě to nepronásleduje v tom negativním, že si říkáš, že já chci konečně nějakého charakterního milovníka, Bartoška, něco jako hrál. Já jsem byl tak velkorysej vůči sobě, vůči tomu povolání, vůči té profesi herecký, že jsem na tohle vůbec nepomyslel na začátku, když jsem začal přijímat role. Mě naopak bavilo, že ty role jsou nejednoznačné, že jsou něčím kontroverzní, že to jsou v podstatě normální lidi. Pro mě to jsou normální lidi, protože my nikdo nejsme jenom hrdina. Málo kdo, kromě snad Arnolda Schwarzeneggera, nebo já teď nevím, koho jiného bych našel. Chuck Norris. Chuck Norris. Tak málo kdo je jenom kladný hrdina. A zároveň je pravda, že když člověk je profilovaný jako herec, že hraje jenom tyhle ty hrdiny,
tak automaticky je branej, jako, že to je i v životě. Pepika Abraháma na ulici zastavovali a radili se s ním jako s lékařem. Že? Ano, ano, ano. Vinkláře ano. Taky, ale tomu nechtěli prodat rohlíky, protože byl svině zrovna na... Pumpa z jeho zlata podkovy, všichni věděli. Vexla. No, takže je to takový omezený, obrovský omezený. A je pravda, že těch rolí tohoto typu bylo hodně v mojí sbírce rolí. A nenapadlo mě na začátku, že to může mít tenhle dobíhat. No. Takže teďka mám takový období, už to trvá třeba 3-4 roky, kdy to omezuju, kdy tyhle ty nabídky úplně vlastně už škrtám. A naopak si dopřávám jiný, který zároveň chodí míň, protože režiséři jsou... Mají tendence držet... Trochu leniví, jasně. No. Oni jsou takový trochu leniví. Jako z pochopitelných důvodů. Je to hodně, co člověk musí u toho filmu zvládnout. A myslím, že tam i se jako rádi svezou, nebo že využijí to, že vlastně tím pádem, pokud bys byl opravdu škatulka, takový ten trošku grázlík, tak vlastně kdykoliv by tě divák uviděl na obraze, řekl by si, tahle postava, to bude trošku grázlík. A už je kus děje odvyprávěný, takže jako, tak, že by se tak, jako tak, pohodlně tak. Na tomhle dalo vozit vlastně. No, jo. A to se určitě tak děje při výběru, no. Ale přitom mě se líbí, a teď bych se chtěl zeptat, jak to vzniká na place při natáčení, že do těch rolí vložíš život, vložíš do nich konkrétní moment, který se mě týká taky. Vratné lahve, situace s tím, já si nespomenu, ale jak se tvoje role, prosím tě, jmenovala, se Zdeňkem Svěrákem spolu tam jste v... Úlisný, protože pracoval u Lisu. Ano, u Lisu, pardon. Protože jsem měl Šourek a to a je tam takovej horší než Úlisný. Jedno je horší, než druhý. No tak a on ten chlapík ale byl i Úlisný, i Šourek. On byl takový jako prostě divnej, polosliskej. Ale pak tam je ten dialog, nebo v podstatě monolog, protože Zdeněk Svěrák ti spíš jenom tak jako přidíukne, kde ty říkáš něco v tom smyslu, jakože, nebo ty, tvoje role říká něco v tom smyslu, nebojte se, já jsem na kopačky zvyklý. Já vždycky dostanu kopačky. A to je tím, že si vždycky vyberu hezčí holku. Holky, které jsou neuměrně krásný oproti mě. No, ano. A to já si myslím, že to je moment, kdy jako každý chlap, i ten Schwarzenegger, by si řekl, kurník, no, tehdy tam jsem neuspěl. Jakože každý mu to najednou šáhne. A to není jenom ve slovech, to je i v tom, že ten hrdina takovej v tu chvíli pro mě je. A že vlastně skrz tu slabost najednou vykoukne vlastně určitá moudrost a určitá bolest. A najednou je úplně životnej. Najednou prostě, já to znám, kámo, já vím, každý to někdy zažil, každý to ví, někdo to přizná, nikdo ne. A tohle to mě zajímá. Tahle situace, jestli pro tebe je důležitý, aby jsi to v těch postavách našel, nebo s režisérem se o tom spolu bavíte, jestli tady jsi šel s Janem Svěrákem a říkal třeba, hele, tahle situace je důležitá, to tam musí být. A já díky tomu vím, jak si ho zahraju, rozumím mu té postavě. Jak se to tam děje, jak to probíhá? Jo. Já na to mám docela jednoduchý kritérium, který měl Miloš Forman. To jsem v nějakém rozhovoru slyšel, že on to tak hezky vyjádřil. On to měl tak, že buď tomu věřil, nebo tomu nevěřil. Té situaci před kamerou. A to je pro mě kritérium úplně stejný. Když cokoliv, jakoukoliv postavu mám stvárnit, tak je pro mě naprosto zásadní, aby ten, kdo se na to dívá, tomu věřil. Od první vteřiny do poslední, kdy já se objevuju v tom příběhu. Každému pohledu, všemu, každému slovu. Tak to tam hledám vždy já. A pokud tam... U Zdeňka to tomu tak nebylo, protože ten to napsal skvěle. Jo? Ale pak jsou scénáře, které nejsou tak skvěle napsané a tam je nutný, aby ten herec si řekl, ne, tohle zní tak divně, já to musím říct tak, abych já tomu věřil a pak tomu bude věřit někdo, kdo se dívá. Tak to mám. To si myslím, že je v pořádku, když se ten text upravuje trošku tomu herci, tak jak, nebo tomu hercovu pojetí té postavy. Aby vlastně to nebylo, že jako se otrocky říká ten text, co tam je napsaný. No, divil by se, kolik režisérů je takový, že... Fakt? Takhle se to řekne, takhle to bude. Jo, ona to je taková trochu, někdy to bývá jako projev nejistoty, že takový ten autoritářský postoj. Jo, zažil jsem to, no, a to je vždycky takový trápení. Mluvívá se o hercích, kteří pokud nemají jasný slovo, který je šlágvort, po kterým ví, že teď mluví oni, takže prostě jako ne, že potřebují to mít přesně v hlukově. Je to tak? Asi jo, tak možná někdy, já v divadle nehraju, a tak to ale hrával, možná na divadle. Hrával, na divadle, hrával. Jo, no tak... Může to tak být, no, ale já jsem takových herců naštěstí moc nepotkal. Tak, ale asi jsou, budou. Jo. Jak jsi zmiňoval to, že když ten text není tak dobře napsaný, takže pak ten herec by do toho vstoupit měl, stalo se ti někdy, nebavme se o konkrétním titulu,
nebo nemusíme se bavit o konkrétním titulu, že jsi někde hrál a teď jsi v půlce začal říkat, to bude strašně blbý. To bude blbý. Co mám dělat? A teď nemůžeš v půlce říct, ale je to blbý, já jdu domů. Jo, stalo, no, stalo. A co jsi nejednou, nejednou. A co děláš takovou nic, chvíli? Nic, už nemůžeš podělat nic. Snažíš se každou tu situaci, co nejlíp pojmout za sebe, aby, jak jsem říkal, aby tomu šlo věřit. Aby jako lidi řekli, ten film je celý blbej, ale ten Budas tam je dobrý. No, člověk, tak jako takový pod sebe záchovy, no. Ale to je takový už spíš jako znouze. To už ví stejně, že to asi nebude celý fungovat. Nějak něco tam tak jako divně. A pak už to většinou, to už nic. To už... A stalo se to někdy naopak, že jsi říkal, hele, tohle vypadá, že bude pitomý. A pak jsi to viděl stalo. A řekl si, to je dobrý. Teda. A právě třeba u hovorů, já jsem měl podobné pocity jako ty. To znamená, ten husarský kousek, který Kuba Červenka jako režisér a producent toho filmu. Že ten film je krásný. Vlastně autor toho námětu, no. Ano. Tak to, on na to narazil. Lidi si to neměli vůbec představit, že by to mohlo fungovat. Jemu se to stalo. Mm-hmm. A tím pádem pro něj bylo i těžké to celý uvést v život. Ale tam jsem to měl podobně. Já jsem si říkal, to je tak těžké, jak my to uděláme, jak my to... A tam jsem sám sebe musel uklidnit tím, že jde o zážitek. Jde o zážitek můj setkání s rolí Karla Čapka. Jo? Tam já se můžu připravit. Tam je moje zodpovědnost do toho dát maximum. To, jak to pak dopadne, ať se děje, co se má dít. A tam jsem naopak byl mile překvapený, když jsem se na film díval, jak to dobře funguje. Tak to se mi stalo tady s tím filmem. Takže ses opřel o tu roli. Opřel ses o Čapka v tu chvíli. Já jsem se opřel o to, že si můžu dovolit, a sám sebe jsem si to dal, že zážitek je to hlavní. No, zážitek z toho procesu. Já mám pár kamarádů mezi herci, bavíváme se, ale ty si opravdu... První herec, se kterým dělám rozhovor pro Houseboat, tak je to pro mě i takové jako ohledávací a zkoumací. Já se domnívám, a opět, jak pak to je, že vlastně herecký přístup může taky být takový, že člověk tam vlastně není tolik za sebe. A dokonce si myslím, že to mnohdy může být jako sebezáchovné, že si řeknu, ale to je ta postava, to nejsem já, takže já nemusím se trápit, že dělám takovouhle blbost nebo takovouhle sviňárnu, jaká je napsaná v tom filmu, protože to přece nejsem já. A tím pádem nejsem za sebe a jsem za tu roli. To tak je asi i správně, jestli se nepletu. Jo, já si myslím, že to je takovej, že to k tomu procesu patří, no? Že se člověk stotožňuje, čím co nejvíce chce stotožnit s tím, koho zrovna hraje. A tím pádem se vzdaluje od sebe trochu, že? Tím pádem se trochu vzdaluje od sebe, ano. A jak pak vypadá tvoje cesta zpátky k Janu Budařovi tvůrci? Protože ve chvíli, kdy píšeš knížku, kdy skládáš písničky pro svoji kapelu, nebo pro sebe, a když jsi vystupovával s kapelou, teď když pokud vystupuješ sám, tak tam už jsi plně za sebe. Tam to je, jsem tu já, Jan Budař, možná asi mě znáte jako herce, ale teď jsem za sebe a něco s tím dělejte. To jsou úplně dva přece úplně jiné stavy, úplně jiné procesy. Mm-hmm. No jednoduše tím, že ta role skončí v podstatě. Takže fakt? Tam... Jde to takhle? Že prostě jo. Dotočíte a druhý den už se budíš a je to pryč? Jsou tam takový setrvačný momenty, ještě třeba s tím Karlem Čapkem jsem to tak měl, že tam jsem vyloženě, tam to i emočně mě to tak zasáhlo, jako to setkání jako takový a pak najednou, že to je pryč, že už to nebude nikdy, že už se to stalo. A tam se mi stala taková psychosomatická reakce těla, že jsem tady celý plíce mi jako... jsem se osypal v podstatě. A na tři dny jsem lehl s takovým jako zvláštním, s takovou jako slabostí plic, bych jako nazval to. To takovýho, to bylo zvláštní. To je zajímavé. No. Jako kdyby něco odešlo skrze mě, to tělo. Aha, jako... A můžu si to vymýšlet, že jo, to je jasné. Můžeme to brát tak, že to byla nějaká malá chřipečka. No, tak herectví je metafyzická věc, tak i metafyzická vysvětlení k tomu patří minimálně z hlediska těch vlastních cest, kudy jo, k ním. Já se asi trochu bojím, aby to nepůsobilo důležitě, víš, tak to trošku mám tendenci trochu schodit, ale já jsem to tak zažil, já jsem to prožil jako takový rozloučení s ním a mě to určitě mnoho obohatilo a já věřím někde tomu, že se obohacujeme navzájem takhle napříč časy. Do minulosti, do budoucnosti, že nás teď někdo z budoucnosti obohacuje něčím, co se děje teprve tam. Tak to je taková... Princ Mamánek. Pohádka. Napsal a nakreslil Jan Budař. To ses jako bál, že by ti to nikdo hezky nenamaloval? Nezbývá mě nic jiného. Jsem si jistý, že by to mnoho lidí krásně namaloval. Ale já jsem tehdy v tom období začal zrovna kreslit. Po mnoha letech. Já jsem kreslil, když jsem byl puberťák. Pak jsem 20 let nenakreslil nic. A najednou jsem
díky takovému zajímavému zážitku vnitřnímu vzal papír, tušku a nakreslil jsem takovou podobu, takový obrázek draka. Počkej, zajímavý vnitřní zážitek, zkouřil ses. Ne, opil ses. Prošel si holotropním dýchání. To byl takový setkání se sebou, bych to nazval. Takový poznání. Nějakou část sebe jsem nějak nově poznal. Tak jsem to jako zažil. A nakreslil jsem draka a od té doby jsem začal kreslit. A to zrovna právě jsme se bavili o vydání knihy, tak jsem si říkal, tak když už kreslím, tak si sám sobě zadám práci. Že jsem měl tu možnost, jo? Já si prostě zadám to, že nakreslím obrázky, že se k tomu vrátím, že se budu muset zase to v tom nějak trošku dovzdělat, že se tomu budu věnovat, že mi ten čas, že si prostě ho sám zadám. To byl takhle praktický důvod, abych se k tomu nějak vrátil, aby se mi vrátila z toho zase ta radost, protože to je krásná věc kreslit. A tak to vzniklo takto, no. Zaplatil jsi pak i sám sobě za ilustrace? Dostal jsem honorář jako ilustrátor. Ano. Jak vznikla pohádka Princ Mamánek? Ona vznikla jako druhá z mých dvou, teď už vlastně tří příběhů pohádkových. První byl Největší tajemství Leopolda Bubáce, který vzniknul jako scénář pro film. Ale to je velkofilm, to je krásná pohádka, věřím tomu, že jednou se stane filmem, třeba někdy. Ale je drahý, je to velký film. A já jsem s ním i se ucházel o grant, ten jsem dostal na vývoj toho filmu. Nějak vyvíjel jsem ho, ale během toho jsem usoudil, že to je velký sousto. Jako první film dělat toto je velký sousto pro mě. Tak jsem začal rozvíjet námět, který by byl spíš komornější. A hledal jsem, co by to tak mohlo být. Tak takhle vznikl námět a posléze celý příběh Prince Mamánka a vlastně to vzniklo taky jako scéna s myšlenkou, že to někdy bude film. A na začátku tady bylo normálně rozumové rozhodnutí, tak já si napíšu pohádku, aby to bylo jako menší a líp se to točilo. Jo, v podstatě. Páně, aha, no. Není tam zážitek, prostě něco, že by si řekl prostě je, to by šlo rozepsat. Ne, zpětně si hledal. Hledal a i mě inspirovalo místo, jmenuje se Dětenice. A tam právě je taková krčma středověká, která... Znám, vím. Která vystupuje vlastně i v tom příběhu. A já jsem v podstatě začal jsem si představit, jak by to vypadalo, kdyby se ten příběh odehrával třeba tady, zrovna v téhle krčmě. A tam u toho je i zámek, tak co by se mohlo dít na zámku? Jo, takže v součinnosti s nějakýma místama, které byly inspirativní, se začal vynořovat takový příběh tady o tom princovi Mamánkovi. Důležitým dějovým prvkem prince Mamánka je smrt. Přemýšlíš o smrti? Pustil jsi do svého života smrt? Vnímáš, že umřeš, že tu nebudeš? Jo, já velmi. Já to beru tak, že je součástí, denodenní. Já to tak mám. No, a někdy víc, někdy míň na ní myslím. Někdy víc, někdy míň se mě dotkne. A je to... Já to vnímám jako stejně jako narození do reality. Bylo smrtí přechodem, že jo, z nějakého života v dokonalým ráji, beztížným. Kde živiny plavou kolem tebe doslova. Jo. V nevyčerpatelném množství. Tak najednou a teďka úplně jiná realita. Tak si myslím, že to stejný se nám stane po smrti. Zase se dostaneme někam dál. Já to neberu tak, že konec a nic už není. Pře mě přijde, že právě dějově tam pracuješ se smrtí jako někdo, kdo ji zná. Kdo o ní nepřemýšlí náhodou. Nebo ani ho tam náhodou nedovedla jenom teď linka toho děje. Ale že... To je jedno z témat, které jakoby umíš uchopit. Spousta lidí se ho bojí, spousta lidí... Je to neslušné mluvit o smrti, to se nemá. A tam jsem si říkal, že naše holčičky to milují, tak nám to jede audiokniha v autě pořád. Tak to znám, tu pohádku mám i naposlouchano. Tak tam jsem si říkal, jo, tak Jan Budař si se smrtí ví rady nějakým způsobem, aspoň jako ní přemýšlet, jak ní přistupovat. Tak to děkuju, tak nevím, jestli vím rady, to samozřejmě. To zjistíme, až uzjistíme, jestli to ale není proti. Ale děkuju, že to tak vnímáš, to mě těší moc. Když jsem mluvil o té audioknize, Prince Mamánka čtou Jan Budař, Ondřej Vetchý, Libuše Šafránková, Josef Abraham. Moc mě potěšil výběr herců a přijde mi, že je to potěšilo taky, že si to každý z nich velmi užil. Ano, to určitě jo. To bylo nádherné natáčení. Ten výběr byl proto, protože Libuše Šafránková a Josef Abraham měli hrát krále královnu v té pohádce.
To byl můj vysněný, vysněný obsazení. A to je vysněné to obsazení. To je. Ale nakonec to z osobních důvodů už nedopadlo. Takže, takže jsme to museli pozměnit. Tak teďka v těch rolích figuruje Hana Maciuchová a Martin Huba. Neméně skvělý výběr. To je krásná sestava. A, takže to byl důvod, proč jsme zrovna v této sestavě. No a Ondřej Vetchý tam je, hraje rytíře Hudrovala. Bude Hudroval i teda. Ano. Tak proto tahle skvělá sestava. A to, ta práce byla fantastická. Když se dívám na knížku i na tu audioknihu, když ji poslouchám, tak mě napadá právě slovo svědomitost. Možná až jako i, právě i to hnídopišství. Měl jsi to i před Čapkem? A nebo se mi to jenom zdá, že to není až zas tak přesně do detailu, domyšlené, dotažené? Neumím to úplně posoudit. Nevím, to je zajímavá otázka. Já vůbec, no vidíš, to bych musel asi nějak analyzovat. Ale nepřijde ti, že je možný, že něco takového přišlo. A já jsem se tomu nebránil. Mě to bavilo. Mě taková ta pečlivost. I právě v tom písmu, já jsem schopen teďka psát pravou rukou, mě to trvá dvakrát díl, ale mě prostě tak baví, jak je to pěkný. Jako opravdu, já mám krasopis. Naposledy jsem ho měl, když jsem se učil, že jo, tehdy jsme se učili krasopis. No to já jsem teda neměl. A jedno bylo horší než druhý. No. Ale pak jsme se k nějakému dopracovali, že jo. A teď já znova ochutnávám to, jaký to je, když po sobě přečtu úplně každý písmenko. Je to opravdu takový, až. A já jsem si oblíbil takto psaní ručně, že to dávám do těch knížek právě, že to, že i v tom příběhu lásky jsou pasáže, které jsou mnou ručně napsané, prostě protože mě tak baví se tomu věnovat. Takže to třeba mi zůstalo a je s tím spojená určitá pečlivost, protože věnovat tomu čas dvakrát tak delší, to chce takovou jako takový zápal pro pečlivost v té formě. No ono totiž i věnovat se knize, třeba Princi Mamánkovi, Příběhu lásky, a vlastně napsat ji, ještě se k tomu věnovat těm ilustracím, ještě se pak k tomu věnovat audioknize, tak to už je strašná spousta práce. A znám spoustu autorů, kteří už jako nechtějí. Já už jsem to napsal a už to dodělají jiní. Ať si to jde pryč, ať už to nemám. Já to mám tak, že to, mě to baví. Mě tak baví, jak to vzniká, jakou to může mít formu, přemýšlet o tom, jak to... Mně se to moc líbí. Mm-hmm. Mě to baví, naopak, já jsem tenhle typ. Tady beru do ruky Příběh lásky. Tam si myslím, že... nebo mně to tak přišlo, že tam je spousta té dotahovací práce, toho přemýšlení, jak to může vypadat, jaký to může být formát, odvedena. Tam mně přijde, že není náhoda, že to má tento formát. Není náhoda, jak je to tlusté, že prostě, že jsi věděl, k čemu chceš dojít. Je to tak? Je to tak, jo. Bylo tam pečlivé zvažování toho, jakou to má mít formu. Já jsem si velmi přál, aby ta knížka byla taková příjemná na chycení. Jo, aby člověk z ní měl radost. Proto i to zlatý písmo, který je lehce vyražený v tom. Jsem rád, že to vydavatel do toho šel taky, protože je to takový náklad navíc, že přece jenom. Ale jsem rád, že to dopadlo takhle, protože takhle jsem si to přál, aby to bylo prostě příjemné, aby z toho měl člověk radost, že to drží. To byl takový plán. Příběh lásky můžu prozradit, že začíná smrtí vlastně téměř. Můžeš. No vlastně, já jsem to řekl a pak se ptám, jestli můžu pozradit. To je špatně, že bys řekl, ne, nemůže. Ne, tak asi bychom to vystřihli, kdyby se postavil proti. Ale to člověka vyplaší zase. A zase tam je ta smrt, že jo? Jo, Příběh lásky. Kup si Příběh lásky, je to hezký, o čem to je. Ale tam chlapíkovi umře žena. Já si to někdy dám. To je odvážný začátek. Jo, je. Tak asi prozradíme ještě trošku víc, aby se ten, kdo se dívá, třeba úplně nelekl, že to, jak to. Ano, je to tak, že tam to začíná tím, že Radostovi Křemencovi, tomu hlavnímu hrdinovi toho příběhu, umře milovaná žena a on se najednou zjistí, že on neví, jak se s tím potkat, popasovat, jak se s tou obrovskou emocí, která se v něm úplně zarazila, s tím smutkem obrovským, který nemůže dostat ven, co si s ním má počít. Úplně ztratí radost, ztratí svůj smích a chce se k němu zase vrátit, jinak ho nebaví žít. No a o tom je ten příběh, že ho kolibřík duhový, taková zázračná bytost, spojí se srdcem a zároveň s bytostma nebo se zvířaty, takovými magickými bytostmi, kteří ho k tomu zase přivádí. Tak o tom to je.
Ten příběh je krásný. Četl jsem ho já, četla ho moje žena Jana, četla ho naše dcerka Evička, takže je to jako věkově, ten rozptyl se tam vejde. Každý si v tom najde něco svého. Jak se vymyslí, jak se napíše takovýhle příběh lásky? Umřel ti někdo a hledal sám, jak najít zpátky radost? Nebo ne, jak to bylo? Ne, to tak nebylo. Ona, ten námět vznikl, když jsem byl v Peru na takové cestě, duchovně, spirituální by se dalo nazvat. A určitě se to propojilo i s takovým tím, s těma návštěvama do toho podvědomí, někam do sebe sama. S ayahuaskou, s tou bylinou. Zkoušel jsi ayahuasku? Jo. Mnoho jsme ji tam vypili. Ano. Takže to úžasné zážitky. Něčím se umí dotýkat duší, srdcí. Tak říká se, že ayahuaska došáhne právě až na srdce a na duši a probudí nebo rozezvučí strunu, která tam je. Jako tak, a já si myslím, že mohla rozezvučit nějakou strunu. Prostě v takovým polotranzu na cestě po těch místech různých a v těch vizích a všem takovým. Ne, že by se tam zjevil ten příběh, ale určitě to... Prostě začalo to vznikat tam. Já jsem tam do mobilu začal psát takovýhle příběh. A tak to přišlo na svět. No. A trvalo to 5 let, než toho je knížka, protože to, nebo možná ještě víc, protože to nějak zrálo. Zrálo. I moje pochybnosti tam byly o tom, o sobě, o díle, o tom, co píšu, jak to píšu, jestli to je dost dobrý a tak. To je takové asi, to k tomu patří. No. A nejvíc času, nebo důležitá část bylo spíš proškrtávání, nebo spíš domýšlení příběhu, že jsi říkal, tady něco chybí, tady se něco ještě musí stát, já nevím co, musím na to počkat. Jak vypadal tvůj dialog s tím? Důležitá část byla ten příběh dobře sesadit s těma principama, který, věřím tomu, fungují jako v rodových liniích předků. Jo? Tak aby ty principy, protože to tam hraje docela podstatnou roli, aby ty principy v té knize opravdu byly tak, jak věřím, že se dějou. Tak to byla to byl důležitý moment. A pak jeden z nejdůležitějších momentů byla zvláštně řečeno, nebo možná prostě jednoduše řečeno, moje odvaha jít s tím ven, už to publikovat. Jako, být si jistý, že to je dost. Být si jistý, že to je dost. Opustit to dílo, nebo opustit rozvoj toho díla. Ani ne tak opustit, spíš jenom jednoduše řečeno být si jistý, že takhle to je dost, že to bude bavit, že se to bude líbit, že to lidi budou chtít číst. Tak to, tam to já někdy mívám, takovýhle silný pochybnosti, který mě nutí to... konfrontují mě. To patří k jakékoliv tvorbě, to je jasné. Ta úzkost z toho, že co když jsem o toho jenom já zamilovaný, co když to tam vidím jenom já. Ale mám obrovskou radost, že zažívám odměnu teďka v podstatě, protože se mi schází víc a víc reakcí čtenářů na tu knížku, který jsou, že mě úplně dojímají, překvapují. Lidi mi říkají, jak u toho pláčou, jak je to pohne k tomu, aby něco řekli svému tátovi, svojí mámě. A to, takže mám pocit, že se děje to, že jsou čtenáři, u kterých se to opravdu dotýká srdce, ten příběh. A z toho mám nesmírnou radost. Takže to jsem si ani nemyslel, že by tak mohlo být. Tak až tak to teď mám. To je doufám, že si to nepředstavuju, ale... Tak to je odezvy, cítíš, když ti lidi už volají, cítím, píšou, potkáváte se, tak to si nepředstavuješ. To už se děje. Já tam mám pořád tu tendenci, to vždycky tak trošku si to... To je jak s tím autičkem, jak... Víš, ne, prostě. A raduješ se, dokázal se radovat nad knihou? Dokázal jsi užít, teď ta kniha vyšla a teď mám dobré reakce. A bylo tam to radování jako z toho autíčka na začátku? Bylo a ještě je, jako je tak, normálně se tam, jako když si... Myslím, jak to s tou cvičí, to je dobrý. No, to je jako dobrý, když se uvolňuješ do něčeho, co si můžeš jenom dát, tak tam cítím, že to se mi děje, takže... Ano, už bylo a věřím, že ještě bude. A že to teď hodně záleží na mě, jak si já dovolím se tím kochat, si to užít. Si, jo, se s tím potkat. No.
Já jsem měl, tam mám soupis různých otázek, témat na to naše povídání a ke konci jsem tam chtěl směřovat k tomu, že se tě zeptám, kým jako přesně je Jan Budař. Herec, režisér, ilustrátor, spisovatel, muzikant, skladatel. A to je bezpředmětné už po této debatě. Mně přijde, že to hlavní, co bych chtěl na závěr našeho povídání říct, že aby se ti dařilo se těch srdcí dotýkat, svých i ostatních, protože pak je to ono. A pak je jedno, jakou cestou to vede. To je úžasný, děkuju. Je to tak? Vnímáš to takhle? Ano, ano. Já jsem si tu, protože tu otázku jsem dostával čas od času docela dost, co teda, s čím se cítím jako být víc a tak to dále. Mi přijde, že druhořadé vlastně. V podstatě, protože já jsem, a dokonce mi lidi říkali, vy jste takový renesanční člověk, já jsem furt nechápal, jak, co si o tom mám myslet. A to se obvykle říká, že je dobrý. Jako, že to se právě, já jsem si tak říkal, že to je asi dobrý, ale já jsem si najednou říkal, no tak, když mi to lidi říkají, tak co kdybych si to já sám sobě řekl, že jsem to já, že jsem renesanční člověk. Že to je moje hlavní povolání. Moje povolání je být renesanční člověk. Výborně. Ano. Jo, tak tam, a to se nádherně snoubí s tím, co říkáš. A pro mě renesanční člověk je ten, který se neustále přeje dotýkat se svého srdce především, být s ním v kontaktu, a to znamená poznávat srdce dalších a vnímat, kde to srdce je a jak mluví. Jo, tak to je, ty si to krásně shrnul v tom zase v takové nové barvě, toho, jak se na to dá dívat. A to se mi moc líbí. Tak to ti ty to hezky děláš. Tak a se daří. Díky za povídání. Já děkuji. Pojďme do toho. Hlavně o zdraví. My chráníme zdraví. Nás vše, kurva, v tom se tak blbě nechal. Ale zdraví je prioritní a my hlavně musíme ochránit, protože chráním sebe, chráním tebe. Tím, že chráníme si všichni navzájem. A hlavně buďme zdraví, prosím vás. Buďme zdraví, ať jsme zdraví. Jo, tak ten... A pak ždí má tu zacintanou ručku každej. A zase se jí zmátky a kolabuje. A určitě to není tou roušku, ale to něčím, nevíme čím, prostě kolabujeme. No kolabuje, mě hrozně špatně, mě se blbě dejchá. A obávám se, budu muset na testy. Já musím na testy, mě se hodně blbě dejchá. Jo, jo. Už člověče dva měsíce. Mě taky člověče, jak to? Já nevím, ale není to tím, že máme ty roušky. Ne, to ne. Říkali, že nás to chrání. No to je, hele, no takže ani manipulaci nemá rád Jan Budař. Ne, to ne, ne. A to věřím, že máš celý život. Si dovedu úplně klidně představit puberťáka Budaře, kde ve škole si něco začal manipulovat a ty se postal jako, to ne, jako. Jo, a celá třída, všichni ví, že to jsou keci, pojď. Ne, ale půjdu. Asi jo. Máš to takový nějaký příběh, něco někdy? Člověče, asi jo. Asi jo, teď, když to řekl, tak jsem si... Jo, jestli se ti nevybavil, no, tak ale... nemusí samozřejmě, nemusíš jako na sílu něco dohledat, jenom kdyby tak cinklo, necinklo, nevadí. No, byly. A teď nevím, bohužel, nic konkrétně, ale když to řekl, tak jsem se vyloženě pobavil pomínkou, na kterou si nemůžu vzpomenout. Tak super, díky. Já taky. Takže natočeno, tohle bych tak neviděl, že může zůstat.